Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme Artifact 2022-23. Není to tak dlouho, co jsme otevírali case Artifact 21-22 a již tu máme ročník 22-23, který dříve pravidelně vycházel právě na začátku roku. Díky tomu se nám vrátí Redemption do tohle produktu, což je taková malá kaňka, ale spíš ten poslední ročník byl výjimka a bylo fajn, že karty byly přímo v boxech. Tady máme opět nováčky formou Redemption, nicméně dosti jmen nováčkovských již je známo a jsou přímo v setu, nejsou formou Redemption, a to je Matt Boldy, Owen Power, Matty Beniers nebo třeba Lukáš Dostál. Co se mi na nových artefakt líbí, je stav. Je to něco, co bych neměl úplně vyzdvihovat, protože by to mělo být samozřejmostí, ale i tak se o tom zmíním. Karty vypadají stavově velice dobře, hlavně řadové karty mají ostré rohy, nejsou to ty zakulocené, odrbané rožky, jako byly v posledních letech. Takže v tomhle směru je to fajn. A memorabilie a podobně mají takové ty klasické vady, co se mohou stát, ale není to každá karta, spíš naopak je to zase ojedinělé. A nechybí Aurum, ty mají furt stejný problém s tou černou barvou a furt jsou považovány za jeden hit boxu. V boxu máme 8 balíčků po 4 kartách, kdybychom měli mít 3 hlavní hity, jednu Acetate nebo Rocky Redemption. Acetate karta je vlastně plastová a runského, nebo od posledního ročníku vycházejí Clearcut Rockies. A potom máme 4 limitované paralelky, těch barev je tam opravdu hodně. Co se mi na tomhle ročníku zase naopak nelíbí, je to, že paralelky nejsou tak dobře rozeznatelné. A ne, že by je člověk nepoznal, poznáte je podle limitu, ale když paralelky dáte vedle sebe, tak vlastně se liší pouze barvou, ražby, loga a limitu. Nemá takové ty barevné okraje, nebo takovou tu ražbu po okrajích, která podle mě byla dominantou předchozích artefaktů. Nicméně karty jinak vypadají hezky. A naopak memorabilie a podobně se mi líbí hodně. Kromě Aurum jako hitu se nově počítá i tech karta, což může být vlastně takový speciální insert nebo paralelka. Nově se můžeme těšit na paralelku Wood, která vlastně má pozadí kdyby v textuře dřeva, leda, kůže a pak je plexi, což je vlastně clearcut karta vlastně v designu artefaktů řadových karet, takže to vypadá stejně jako karta Clearcut třeba ze Series a podobně. Čeká nás opět stovkový base set, pak máme hvězdy, nové hvězdy, brankáře, legendy, tam je vždycky důležité, když třeba se účastníte group breaku, zjistit si, kdo je na legendách, protože tam jména jsou zajímavá, a nováčky. Nevýhodou tohoto systému je to, že na hradových kartách nezískáváte ty nejlepší jména jako Norm McDavid, Sidney Crosby a podobně, ale je tam stovkový base set, nechci říct slabých jmen, ale malinko slabších, když to bych radši uvítal řadové karty Conora McDavida, než aby to byla jedna karta na celý case. Dost už povídání, spoustu informací samozřejmě naleznete v checklistech i u nás na webu a můžete si zjistit všechny různé variace, které existují. Podle mě zajímavé jsou ty nové inzerty, tech inzerty, jak to mají označené, to, že se vrátíme zpět k Redemption a hlavně Fine Stuff karet. Jdeme se podívat, jak karty samotné vypadají, otevřeme si 2 hobby boxy. Tak se na to mrkneme, dáme si 2 boxy, doufujeme, že aspoň jeden bude obsahovat nějaký lepší hit. Tak. Karty teda vypadají takto. Zepředu, zezadu, takový do modra všechno. Máme první Redemption, takže nebudeme mít acety kartu a je to Nashville Predators. Ilaros a Jordan Eberle na řadovce, to mám radost. Kartonek Slavin a máme Aurum a je to Philip Danault. To jsou trošičku tenčí, stav aurumovský. A Kane Sider. Tady už něco máme. A za Alexem Newhookem se skrývá Artifacts Threads of Time jersey Vincent Demfus za San Jose. To je příjemná jersey. Vincent Demfus. Řadovka Malkina, 3 karty tam byly. A tady máme
hodně silnou kartu, já nebudu zdržovat a hned se na ní vrhneme. Jo, máme tady Anderson, Zgrass a Rube Hintz, 15-kový Emerald, je to vlastně v té ražbě pro Dallas super, Emerald, jersey, patch, auto, krásný kousek dalaského dresu, tak to je pěkná trefa. Samozřejmě jméno bychom si dokázali představit i z Dallasu lepší, nicméně nádherná 15-ková karta. Zajímavé, že tady karty jsou 3, u jersey s Demfusem byly 2, takže vlastně na jedné straně jsme měli všechny hity. A teď bychom měli mít tedy paralelky. Štycle, ano, tady Royal Blue, Jack Eichel 97 ze 199, Bertucci Matt Duchene, Tkachuk, Coleman, další modrá Mika Zibanejad 199 a Tavares. Co je super, že karty jsou ve 100% stavu, jo, že se nemusí člověk tolik bát, samozřejmě budou určitě nějaké malinko poškozené, ale tenhle to vypadá jako super, jsou to ty už uštíplé rohy, což jsme měli nějaký nízký limit. Foligno a tady je Goalies Robin Lehner, to není z těch nízkých, ale to je ten nejvyšší 599. Carl Pettersen a Cole Sillinger. Jeremy Swayman, David Ferenc a tohle bude Autumn Shane Gostisberg 85. Poslední karta je Jimmy Trisdale, takže to byl první box. Prostě 15-kový auto patch. Je fajn. Tak a hned si dáme druhý. Na limitech se nám nezdařila dobrá jména, nebo celkově jména byly trochu slabší. Tak druhý box nám to vynahradí. A jdem na to. Začínáme tam, kde jsme skončili, u Drysdale. A Ferenc, Letang a 25-kový Purple Matthew Tkachuk. Takže fajn limit. Drysdale, myslím, že Ferenc začínal taky. Pavelsky, Darnell Nurse a Ruby do 499, takže bitva o Albertu, mají stejnou fotku. A Jordan Eberle a Dawson Mercer. Tak vypadá to, že budeme mít první memo, opět za New Hookem. Tak tohle, přátelé, je parádní kousek a to si troufnu říct, že je nějaká ta nová exkluzivní paralelka, jestli je to Wood a není Wayne Gretzky. Má to takovej trošku canvas povrch, spíš matný. Vypadá to teda skvěle, není to limit. Takže Wayne Gretzky. Už jsem doufal, že se tady objeví modrá fixa nebo něco takového, nicméně tohle je taky super. Zajdr a Newhu. Jeremy Swayman a Igor Šestěrkin do 299. Carl Pettersen a Cole Sillinger. A tentokrát první memorabilie a je to Artifacts NHL Remnants číslo 4 Rasmus Anderson. No, asi bychom si představili lepší jména. Mitch Marner. Nicméně i tady ten stav si myslím, že je v pohodě a ten design se mi líbí. Jacob Slavin a máme Rocky Redemption Wildcard. Uvidíme, co to bude, snad to bude dobré jméno. Red 239, to je vysoké číslo. Uvidíme, takže neměli jsme ani jednu acetate, měli jsme dvakrát Redemption, Ehlers a Patrick Kane, tenkou kartu jako hit, Tays, Cole Perfetti a do 299 je to paralelka Rookie Isaac Radcliffe. A Elie Tolvanen, takže asi jako hit je brán teda ten Wayne, což jako nevadí samozřejmě. A jsem docela zvědavý, jaká
Jason Robertson, Tim Stützle, je to Artifacts Rocky Redemption, autograf, je druhá Redemption v boxu a je to podpis. Je podpis artefaktu číslo 12. Uvidíme, kdo to bude. Teď těžko hodnotit. Nathan MacKinnon. No. Co na to říct? Ten uvidíme, jaká bude hodnota toho Gretzky, protože karta je to krásná. A samozřejmě pak tu máme dvě wildcard, neby Redemption, co může být dokoliv. A máme jednu Rocky a jeden podpis, takže máme podle mě slabé jméno, pravdu, to tak je, vím, že sice jako fanda Edmontonu to zní divně, ale Rasmus Andersen úplně není to, co by lidé chtěli tahat, pokud nezbíráte Calgary. No a dvě Redemption a Wood kartu Wayne Gretzkého, karty krásný. Tak to byly naše artefakt. Myslím si, že byly slušné, podle toho, co jsem viděl, se to povedlo. 15-kový autopeč je super, taky nebývá v každém caseu. A Redemption teprve uvidíme, ty nám zhodnotí celý produkt. Teď se to velice špatně hodnotí, protože vlastně v tom druhém jsme teda krom krásné karty Wayna Gretzkého měli i ruký Redemption podpis, což může být velice zajímavá karta. Všechny karty z tohoto breaku se objeví zároveň s tímto videem na našem webu absolutecardcollector.cz a objeví se formou aukce. Ostatní řadové karty můžete koupit formou kup teď. A můžete se také těšit na další artefakty, které přijdou v dalším týdnu od našich přeprodávajících, takže postupně se na webu objeví této série hodně, takže si můžete začít sbírat duhy a pomalu si dozbírat to, co vám chybí do sbírky. Pokud si kartu dáte z checklistu u nás na webu do poptávky a karta se objeví od někoho na webu, dostanete na webu upozornění, takže nemusíte furt procházet tržiště. A nechybí soutěž, kdy soutěžíme každý měsíc o nějaký box. Tento měsíc, vlastně únor už je, to máme spojené i s lednem a budeme soutěžit o tenhle box. Skybox Metal Universe Hobby, je to celkem dražší box, takže můžete získat kdokoliv z vás, kdo je odběratelem, a stačí dále odpovědět na naše dotazy. Já jeden se vás zeptám v tomhle videu a je takhle v každém videu. Na čím více dotazů odpovíte, tím více hlasů máte do závěrečného losování. A ten dnešní dotaz se zobrazí teď na obrazovce. Tak já se budu těšit na vaše odpovědi, budu se těšit, jak se bude dařit těmhle kartám u nás v aukcích na webu. A to je ode mě vše a budu se na vás těšit příště. Čeká nás Chance Liga, čeká nás nějaký Showtel a zároveň také vyšly nové Synergy, takže teď se to na nás valí, videí a možnosti získat Box Skybox Metal Universe bude ještě dost. Mějte se krásně, ahoj.